postup rýsování, cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle zadání řešte úkoly do sešitu. Takto zadání si přečteme až tady. Narýsujte přímku P. Poté na ní vyznačte body K, L, M tak, aby vzdálenost mezi body K a L byla 3 cm, vzdálenost mezi body K a M byla 7 cm a vzdálenost mezi body L a M byla 4 cm. Dodržujte doporučený postup rýsování. Dodržujte doporučený postup rýsování. Jaký je? A, ah, já už vím, já už jsem si na to vzpomněl. Náčrtek, konstrukce, zápis. Takže nejdříve náčrtek. No a já bych si to měl nějak popsat, abych se v tom potom vyznal a slovo náčrtek se mi nechce psát. Já si tady napíšu jenom velké tiskací N jako náčrtek, jo? Takže tohle zatím bude náčrtek. Co mám dělat? Narýsujte přímku P. Čili když je to náčrtek, tak od ruky. No, Přímá. O, no, je to. Dobrý. P. Přímku P. Na ní vyznačte body K, ale pozor, tak aby k a L byly od sebe 3 cm. Takže 3 cm. Centimetry KL, KM 7 cm od K to by mohlo být někam sem takhle. Asi. A tu vzdálenost napíší takhle nad. Čili tato vzdálenost patří sem, tato vzdálenost patří sem. No a vzdálenost mezi body L a M, L a M byla 4 cm takže to LM 4 cm. No kdyby byla jiná, tak to je blbě. 3 plus 4 rovná se 7. No, náčrtek. Je to od ruky, nic jsem neměřil, je to proto, abych měl prostě jakou představu o tom, jak bude vypadat ta konstrukce, Až to narysuji. Tak jdu na konstrukci, abych věděl, že to dělám konstrukce, jak si tady napíšu K jako konstrukce. Na konstrukci už beru pravítko. Beru pravítko, přesně podle pravítka přímá čára, kterou když pojmenuji, tak je to přímka P. No a teď bod K, ten si ještě takhle zvolím, ale to ostatní už musí být přesně. Tak, bod L, 3 cm vzdálen, čili na K přikládám 0, takže tady bude bod L a zrovna vevu ještě bod M, ten má být 7 takže když už tam mám pěkně jednou přiložené pravítko, tak bod L vzdálen 3 cm, bod M od K vzdálen 7 cm. No, pro jistotu to zkontroluji. No je to přesný. 4 cm úsečka LM. Bezva. No, náčrtek vypadá vzdálenostně trošku jinak, ale... Pro představu stačil, aby se mě povedla ta konstrukce takhle krásně narýsovat. Dobře, no a na závěr jsem si říkal, že mám jo, zápis. Čili všechno to, co jsem narýsoval, tak zapíši. Tak, na přímce P jsem narýsoval body KLM, čili K leží na P, na přímce P L leží na přímce p a také bod m leží na přímce p ale oni tam nejsou jen tak oni tam mají tak aby vzdálenosti no a ty vzdálenosti byly délka úsečky kl rovná se 3 cm potom délka úsečky km km Rovná se 7 cm, no a ještě délka úsečky LM rovná se 4 cm. Tak jsem si v praxi vyzkoušel rýsovat podle postupu rýsování náčrtek konstrukce zápis a musím teda uznat, že je to přehledné. Náčrtek mi ukáže, co mám dělat. V konstrukci to provedu, no a v zápise si napíši, co jsem to všechno vlastně narýsoval. To je zajímavé a opravdu přehledné. Mně se to líbí. Doufám, že i vám se to takto bude líbit a bude se vám podle toho dobře rýsovat.